Dobrý den dámy a pánové, mé jméno je Sterak tady, já vás vítám u dalšího videa, které vám přináší server sofi.cz. Toto je hra From Dust, opět moc hezká, velmi povedená hra. Jsme tam, kde jsme skončili, na vesnici u totemu u useklé hlavy žirafy a podíváme se ještě konkrétně na ostrov, jak to tady vypadá, od 8:30 do 7 ráno. A nejsem si jist, co je to tu? O, skály. Hodně skal, moc skal. Tady další totem. A co je to? Další památka asi, teda vzpomínka. Velké vodopády, jasně, tam nemůžu ani kameru zajet. A to je asi tak všechno. Tabulátor? Nemám, tak to bylo. Co je to tu za hnus, vypadá jak nic, aha. Jo, to je hlava. To bylo, cože? Cože? Tsunami, jaké tsunami? Doháje, přichází tsunami. Tak to... Tak jo, tak fajn, tak pojďte sem víc. Rychle postavte vesnici, mám na to 3 minuty, aby jsme zachránili tuto smutnou událost. Tsunami přichází, odkuď? Asi odsuď. Zatím to nevypadá na tsunami, zatím to vypadá takové ideální podmínky pro surfování. Tak fajn, vesnice, postavte vesnici. Tak. Skvělé, perfektní. Kam utíkáš? Jasně, utíkej, bude tsunami. Tak fajn, a tímhle zachráním tsunami? Co to znamená ta sedmička vlevo nahoře? 248. Dám to dobře? Tak. Šaman, jasně. Jo, takže vážně přichází tsunami, to je úplně úžasné. Doha, je s tím. Jak to udělat? Jak se brání proti tsunami? Já nevím. To je v haj. Takže musíme Ripple odpudovat vodu? Aha! Přespěš... Jo, tak tohle není památka, tohle je... Schopnost odpudit vodu, jasně, a dali prostě jedna nemohli. A co takhle, kdyby dali do jiné hry prostě rovnou? Do jiné hry, Team Fortress. Vypni tuhle hru a běž projít, jášišmarja, skvěle. Dám 2 minuty na to, abych, takže hodně písku, potřebuji hodně písku. Tak, hodně písku. Musím udělat rychle jakýsi most. Dohaj, tady mi teče voda. Jak mám přes tohle udělat most? No, tak evidentně budu muset. Tak, moment, nejdřív pošlu, pojď sem, 2 minuty. Ha, jsem nadšen touhle hrou. Musíme spěchat, jinak mě smete živelná katastrofa. Rychle, rychle, co to sebou máš, proba draka? Tohle není fíle, tohle je otázka přežití. Celé vesnice, a ty si vezmeš draka? Nebo co to je za nesmyslnost? Nebo padák? Dobře, on. Tak, a teďka tady. Jo, tak moment, co když jsme to zablokovali? Co když jsme se globálně vyhli tady tyhle věci a zkusili odklonit tu řeku na druhou stranu? To by, myslím, vyřešilo většinu mých problémů. Tak, hezky, kud má to jdeš? Tak, skvěle. Mám 1:30, rychle. Takže, jo, co to dělá? Cože? Voda? Kde? Žádnou nevidím, utíkej, 1:20. Oh, bože, tak to bude hodně těsně, utíkej víc. Tomu říkáš utíkání? Tomuhle já říkám flákání. No jasně, a teďka víš co, zastav, a nebo víš co, lehni si, aby tě nenapadlo spěchat. Hele, mám 1:10, a teď už to začíná být, on to ukrad, aha, on to má v tom paráku, jo takhle, tak a teďka musíš rychle dostat domů, vypadá to, že to je dobrý, jak to vypadá s mojí tsunami tady, a trošku vlny se zvětšujou, 57 vteřin, haha, úplně mi to stihnu, tak tohle se mi hodně líbí, tak utíkej, já ti tady trošku zvednu most, protože... A ne, to je dobré, to projdeš. Snad, jo, to projdeš. Projdeš? Neprojdeš. 39 vteřin. Tak jo, je třeba rychle udělat novou pasáž, přes kterou projdeš. Rychle, 30 vteřin. A záleží na tebe úplně všecko, takže nespěchal bych, v pořádku. Tak, 25, 24. Tsunami už se blíží. No, vypadá to nemile. A co tím získá? Doufám, že to bude nějaké ultimátní... 10! Utíkej, 15, jasně. Doufám, že to bude nějaké ultimátní řešení mého smutného problému a divné situace. 8, no, tak fajn. A co teď? 3, dělej! A je pozdě! Ach bože. Tak. Ty jsem to zvládl, nebo ne? Vypadá to, že jo? Pověsil jsem toho draka, uf. A zrovna když přišla... Ach, pro Kristovi.
jak se budu bránit proti tomuhle? Co je tohle za vlnu pohromy, smrti, bolesti, strachu a utrpení? Ano, takže... Ach bože, no doufám, jsem doufám ochráněn. Mám draka s vlaječkou. Ergot, tak to jsem zvědavý. A... Jo. Je vypadá to, že to vážně odpuzuje vodu. To je skvělé. To musí být otrava jít plavat s tímhle drakem. Skočit do bazénu, tak dopadnu na holou zem. Smutné. Ale naštěstí pro mě v tuhle situaci je to přinejmenším příhodné. Huch, tak fajn, takže jsme přečkali tsunami. Perfektně, trošku si vezmu si vodu. S tsunami, to je posvěcená voda. Když já ji plácnu sem, tak co? Tak nic, tak ona odletí. Tlaková vlna ji odhodí. Wow, skvěle, takže já jsem imunní vůči vodě a právě jsem zbořil domeček. Sakra. Tak fajn, jsem imunní vůči vodě. Ale jsem odříznut od světa, protože tady všude je voda s tsunami. 6 minut. Co mám udělat? Mám se dostat do další mapy, hádám. Co je to tady? Vesnice bez bezpečí, ale tenhle týpek přece nahoře ne. Jasně, druhý totem, jasně. Perfektní. Skvěle. Repopulate, King Ray. Dohaj, tak tenhle týpek to nemá moc dobré. Tenhle týpek surfuje, já jsem mu říkal, že nemá chodit surfovat. A myslím, že z toho moc velkou radost nemá. Nebo tančí. Těžko říct, jednu z těch věcí, myslím, že si to užívá. Tak, potřebuji totem číslo 2. Tak, musíme se k němu dostat. Takže plásneme sem blbost. A k jednoho týpka už tu mám, je trošku ve vodě, ale to je věc druhá, kterou bych v tuhle chvilku neřešil. Tak fajn, tak teďka mi to všechno nějak kleslo, ta voda. On mi umřel. To není dobré, on mi umřel. No tak co se dá dělat, nikdy jsem ho stejně neměl rád. Takže, aby jsme docílili toho, že se nám... Tak tohle nevyřeším nějak inteligentně, to prostě musím přeseknout tu vodu. Tak pojďte, moji milí, pojďte, moji milí. Skvělé. Jo, jasně. Takže, a jak mám vzít znovu ten od vodě odolnost? Uvidíme. Že tabulátor? Jo, vypadá to, že jo. Jo. Jasně. Takže máme tady, ale tady by mohla být nějaká zase tajná věc, že? Jak to bylo minule? Já bych chtěl nějakou tajnou věc. Mám rád tajné věci. Help me, už jsem na cestě. Jste Beatles, že tady zvete help me? Tak, zkusíme tady nahodit trošku písku, aby jsme vytvořili přehradu. Nechoďte tam, jestli mi uplavete, tak se na vás naštvu a budete si muset hledat jiného boha. Tak, já vám tady vezmu tu vodu, ať máte aspoň trošku chviličku pauzu. A utíkejte, protože mám vodu všechno v rukách já. Tak, pryč s touhle vodou. Help me. Ne. A do prčic. Tak, zachránil jsem je na poslední chvilku. Nepříliš. Tak, utíkejte víc. Ne. To prčic, mám písek. Tak, jo, tak to jsem házel zrovna na neideální místo. Oni mi uplavali. A myslím, že mi umřou. Jo, rekruty. A uplavl mi ten další. Dobře, takže vylezte na břeh. Ano, vylezte na břeh. Přece nebudu vyvolávat další. Malinkaté kamarády s legračníma maskama. Vylez na břeh. To zvládneš? Myslí na svůj totem. Tak, tenhle typek už je bezpečí. Tenhle typek, to nevím. Tenhle typek taky. A... Chtěl mám si odsud dostat. Mám zavolat vrtulník a hodit ty lano, nebo co? Dobře, zkusíme tě zasypat trošku pískem. Nebo ti vytvořit takovou... Lepší? Lepší? Ne, evidentně ne. Tak jo. Kolik to mám lidí? 2. No, tak. A, pozor, tady něco je. Aha, ne, to znamená, že mi umřel. Doprčic. A už mám jenom 3 minuty, než přijde tsunami. Dohaj, tak to bude vtipné. Tak počkat, nejdřív musím pomoct tomu šaškovi, který se tu uvěznil. Tak no, už musíš sejít. Ten písek není zas tak dobrý, on klesá, on usazuje. Tak jo, řek si za to. No, skvěle. Tak a teďka tu ček, ne, že tam vlezeš. Ne, stůj. Jestli tam vlezeš, tak se neznám. A tebe taky ne. Tak vás neznám. Tak, jenom čekaj na tom břehu. Perfektní. A nečekaj tak blízko, protože se zvedne voda a půjde do háje. Malinká ty panáčku. Tak, a kde je ten poslední šašek? A kde jsou všichni? Tolik vás, zajímavé. Tak, potřebujeme trošku více písku. Ne, to proč, to jsem ho položil. Takže musím vzít písek.
Tak, obrovská koule plná písku. A teďka počkáme až, potřebuji tři, tak musím počkat, až přijde jasný, jo. Perfektní. 2:36, než přijde další apokalyptická vlna z houby. Až poté, tady to bude asi nejideálnější postavit, že jo. Jo. I když ne. Počkat, chci nějaké korítko. To bude tady. Už to tu? Jo. Takže já vám tady zhruba takhle nějak zabarikáduju. Tím pádem vám tam nebude téct voda, ale pak poteče jak nikdy, takže se na to připravte. Moji milí maskovaní přátelé. Jdete? Tak, už to odtéká a pojďte, rychle. Tak, utíkejte víc. Tady tohle jezírko nevydrží na dlouho, za chvilku se z něho stane přehrada, smrtící zbraň. Tak. Už jste tu? Jen pojďte. Tak, rychle. Tak. Moje jezírko vypadá, že to a už to začíná přetýkat. A za chvilku se odnese i písek. Chválně, to budu sledovat. Tak, minus až 40. Moment. Tak, mám vesnici. A já jsem v klidu. Nejsem v klidu, ta vesnice nemá ochranu proti vodě. Oh. Co to je? Aha, on jim nese drak, a rozumne. Jasně. Počkej, absorbuj zem okolo a vem okolo řeky, okolo jezera, aby se ho vyplýtval. Jasně, já tak to chápu, ne? To už jsem udělal dokonce. A pozor, už se mi otevřela hlava, ve které je voda, takže na druhou, z druhé strany tam pryští voda. Takže gejzír. Jo. Ne, já tam můžu někoho poslat. Mohl bych, to by bylo takové partizánské hodně, ale. Tak a my se tady mezi ním protrhla moje říčka. Takže jim teď ji protrhnu. Mám minutu na to, no doprčit, to nebude dobré. To není dobré. Já ji protrhnu, ať mi ta voda vyteče, ať mám co nejmenší sílu. A musím vytvořit barikádu. Ne, takže vem ten písek, vem hodně písku. To je voda, jak se tady vzala voda? Tak, vem spoustu písku, prakticky nejvíc písku. Proč to všechno stíhám tak na poslední chvilku? Utíkej, tak. Tak, teďka se zvedla hladina, jasně, proč jsem vypustil tu řeku. Jako Saruman, a teďka? Jasně, teďka potřebuji, ať to projdeš. No tak to jsem teda velmi, abych pravdu řekl, velmi zvědavý, jak já to udělám. Musím počkat, až to trošku oteče. Tak, a teďka zase udělám takovou, jako předtím jsem to udělal. Tak, akorát s tím, že trošku zvýším tady tuhle přehrádku. Tím pádem ono by to tam mělo odtéct. Tím pádem by všechno mělo být naprosto OK. Doufám teda. Pro rány boží, ať to tak je. Tak, odtýkej. Ano, 10 vteřin. Proč já to vždycky stíhám tak strašně natěsno? Tak, tahle vesnice by měla být v bezpečí. Je tak? Vypadá to, že ano. O, zemětřesení. Ano, přichází tsunami. A tahle vesnice je v bezpečí, takže jakože tsunami, jako nevím, jako, ale mě nezajímáš, abych pravdu řekl. Ano, tahle sice tisícikilometrová vlna z houby je poměrně hrůzu nahánějící, ale ne my, protože já mám draka připevněného k tomuhle sloupu. Ano, chtěl by to trošku zmodernizovat, naše metody přepravy, letadlo by nevadilo, nebo něco takového. To by určitě potěšilo moje malinkaté pány. Tak skvěle, takže podíváme se trošku zblízka, podíváme se z pohledu první osoby, no nevím, ale tak já podíváme se z pohledu první osoby, jak vypadá tady tahle nesmyslnost. Jak se teda otáčete kamera. Chci vidět, jak vypadá, protože tak odsud to moc dobře nevidíme. Tak, tenhle týpek, co tady hraje na tady tohle nesmyslnost. A ne, opět tady, a jo, tak. Katastrofická vlna pohromy. A právě nás minula. Skvěle, akorát mi zase všechno zničí. V tom je ta vlna dobrá. Ničení mých cestiček, které jsem si tak pracně vypracoval. Tak, do mírné laguny. Tady taková čirá voda, nebo přiletí tsunami, která všechno smete a zničí a uvidí co ještě. Takže, co pak to tady máme? Tady není žádný zdroj vody, že ne? Tady je prostě stojatá voda, takže já počkám, až to tsunami jak trošku pomine. Tak, a tady to ani nedoteče, proč já jsem tak spěchal. Tady s tím není problém. Polovina té, jo, palmy, jasně, příběh. Ne, zvířata, ne, zvířata, na co ty hnusáky hnusné? Pokud na nich nebudu moc jezdit, nebo je zdomestikovat, tak nevím, jestli o ně stojím. Tak, no, teď to tady ani nedoplulo. I když, ale jo, doplulo. Ale na ten kopec se to nevyšplhá nikdy. Ale mi to tady někoho šlohlo. To jsou moji lidi. Jsou na mě krádené normální lidi. No.
Tak, zkusíme, moment, takže teďka už tu není tsunami, takže já vezmu a odčerpám, nebo spíš udělám tady takovou, kurma, to bude nejideálnější. No, turma asi, že jo. Takže turma tady, vyberu písek. Co nejvíce písku vyberu. Tak, hezky. Tak, hezky. Výborně. Kavodáme sem. Tak rád si na pískovišti a tohle žeru. Tak a teďka to odčerpáme, nebo spíše uděláme tady tak trošku větší pasáž. A podle mě ani není třeba ten písek se, písek to, teda ta voda vymele ten písek sám. Ono to odnese všecko. Za chviličku by to mělo být prázdné prakticky. No ale tak nebude škodit, když tomu tak trošku pomůžu, že jo. Přece jenom jsem bůh s obrovskou mocí, tak proč sakra toho nevyužít? A nebo když už nic, tak proč to nezneužít? Tak, tady nic, takže, no takže já to prakticky jenom tak trošku zabarikádu tady. A pro jistotu tak trošku tady. A teďka už by to mělo být poměrně jednoduché na odčerpání. Tak. No jednoduché, tohle bude pěkná vyplačka. Ne, já vím jak to udělám. Já vím jak to udělám, já přesně vím jak to udělám. Já to tady sám vymelu. Já tady vymelu, já to hodím tady a ono si tady vytvoří tu pasáž samotnou. Ten písek to odnese samo. Když já s tím budu mít moje práce. Ano, taky ne, prčic. Tak. Tak, hezky. Perfektní. Zcela perfektní. Tak, můžeme vidět, že to vymlilo všechno, krom toho prčic, krom té pasáže, kterou já jsem chtěl. Je skvělé. Že odtáhneme tady tuhle všechnu vodu. Bože, to jsou kvanta vody. Jsou gigantické, enormně obrovské, no. Ale tak naštěstí s vodou zatím problém nemáme, nemáme žízeň nebo tak něco, ne. My jsme v pořádku. Takže tsunami za 4 minuty, to mě asi tak moc nevadí, abych pravdu řekl. Já jsem celkem spokojen s tím, jak se mi daří. Tak. Jen pojď vodo, jen pojď. Jak to můžu pustit celé najednou kolečkem? Aha, takže přece jenom zatřepání. Nebo ne? Počkat, uvidíme. Ne. Je dvojklik. Aha, takže nějak jsem to udělal. Otázka zní jak. Takže pojďte se, moji milí. Plesniví a znílí. A půjdeme asi... Půjdeme asi takhle nějak. Jo. Tak, a teďka musím jenom přijít na to, jak jsem to udělal. Že dvojklik. Dvakrát levé, dvakrát pravé. Zatřepat a pravé. Nemám, musím to zkoušet po jednom. Levé, pravé, pravé, levé, dvojklik, dvakrát pravé, dvakrát levé. Ano, takže prostě poválím hlavou po myši a půjde to samo. Skvělé, to jsem chtěl slyšet. Tak, za 3 minuty mám tady tsunami, což myslím, že zase takový problém nebude. Tak. Tak, ten písek, uděláme vám tady mostíček. Roztomilý mostíček. Moc hezký mostíček, budete z něho mít radost, protože je hezký. Ne, doprčit, rozhlasla se mi půda, teďka tady mám stromy, které přilákaly pitomé, hnusné a odporné zvířata, pokud to nejsou jednorožci. Moment, to je jiná zem, takže by tady mohlo být jiné. Jiné zvířata. Budeme se podívat na to, jestli tady náhodou nejsou jiné zvířata. Co? Mohly by tu být jiné zvířata, než ty hnusné, co jsme měli minule. Ne, fuj, Ne, jsou zase tady, jsou stejně hnusné, jako byly předtím. Jsem si představoval pejsky, kočičky, naivně, no nic. Takže, ještě... Tak, tady to vypadá slibně, ale ještě... Ne, já potřebuji, ať se mi to tady rozroste, tady, ať mi rozroste se kytičky, takže já to udělám takhle. A musí se mi to rozrát, protože já trvám na tom, že si s tou hrou, si tu hru vychutnám do posledního zrnička písku a chci splnit všechny challenge. No, nebo aspoň většinu, když už nic. Tak, help me, ty jsi byli v pořádku, proč mám pomáhat? Tak, a zkusíme najít, jestli tady není nějaká ta vzpomínka, nebo paměť, nebo... Asi ne, co mi tam řvete? Ne, ještě ne, ještě neodcházíme. Ještě počkáme, až se mi rozrostou kytičky. Jsem zahradník, evidentně. Ne, takže tady žádná paměť není, je to fajn. Takže, můžeme vidět, že kytičky progresivně postupují. Všecko vypadá moc dobře. Postupují přes můj uměle vytvořený most a měli by si pohnout, protože tento most evidentně nebude za minutu a 51 vteřin stát. Já doufám, že za tu dobu už dávno budeme pryč. Vypadá to hezky, vypadá to moc slušně. Jakmile se dostane sem, tak to pojede obrovským tempem, takže by to mělo být zcela a zcela ideální. Tudíž my jenom počkáme,
na to, než se nám tady rozrostou kytičky a budeme pokračovat dál. Upřímně řečeno, jsem velmi zvědavý. V každé hře tato, v každé další misi nebo kapitole tato hra nabídne něco úplně nového, což je rozhodně dobře, protože jsem se bál, že to bude tak trošku stereotypní, ale zatím to tak rozhodně a rozhodně nevypadá. Já tady mezi tím odsaju trošku té vody a navíc sem. Tak, vypadá to, že kytiček už máme dost, ještě chvilku, už to vypadá velmi slibně. No a teď to prakticky pojede strašně rychle. Ano, vypadá to, že to pojede obrovskou rychlostí. Jsem velmi zvědav. Tak, už jenom kousíček, kousíčíček. Mezi tím se uděláme na to, co tady dělají pánové u totému, už nám je čekají, fajn, tančí tam, oni se mají skvěle. Tak, skvěle. Ano, nový příběh. A dostal jsem medaily. A nyní můžeme jít do další země. Takže my hledáme nějaké předky, jestli to chápu dobře. Nebo nějaká obrovská vlna času smetla všechno. Těžko říct, a opět cestujeme tou samou cestou. Tohle bude jakási načítací obrazovka, ano. Nebudeme se tím zabývat. Je to prostě načítací obrazovka. Tak a vylezáme zde. Podíváme se zhruba na to, co nás čeká v dalším videu. Jsem zvědavý. Ha, jsem velmi zvědavý. Tak, první moc, první síla. Ach bože, to zní skvěle. Abych pravdu řekl, na to se těším velmi moc. První síla, to zní jako skvělé jméno pro další kapitolu. Takže, ano. Skvěle, takže tak to vypadá další mapa. Oh, láva. Oh, dvě lávy a voda, která se valí z kopců. Probůh. A vypadá to... Vypadá to nějaká ta... No jasně, takže nejenom tsunami, ale ještě explodovala sopka. Jo, tak to je perfektní. Evidentně se máme v dalším videu na co těšit. Takže dámy a pánové, toto je Hra From Dust. Pokud se vám video líbilo, určitě ho nezapomeňte lajknout. Pokud máte zájem o další videa tohoto typu, rozhodně nezapomeňte odebírat. Nebo se podívat na náš YouTube kanál, Facebook či na naše forum, protože my budeme velmi rádi za každou návštěvu.